Zdravím lidi, vítejte na mém kanálu, kde se nepřirozeně naseru nad něčím, nad čím by ostatní jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi chtěl mluvit o něčem, co je velice zajímavé a co vyžaduje, abych měl tablet v rukou. Jedná se o song Borci na druhou od nějakých malých, já nevím, 12-letých, 13-letých, 14-letých parchantů. Nevím, vypadají všichni stejně, neřeším. No a ten song má velice zajímavý text, protože samozřejmě, jak by se od nich dalo očekávat, je strašně skromný a je naprosto decentní a blablabla. Takže si uděláme klasický rozbor textu, ne? Popravdě na něco takovýho byl tenhle ten kanál dělaný. Takže první rapper začíná tím, že říká: ahoj, jmenuji se Tomík. Super, skvělý, že se nám představil. Hlavu mám jak knedlík. Dobře. Je hezký, že se i popisuje, ačkoliv je na videu, ale tak kdyby náhodou jsem to měl zrovna ve svém EP3 přehrávači, tak by to asi bylo dobrý vědět. Neřešíme haters, řešíme sebe. OK, takže mě neřešíte, skvělý, tak to aspoň užívám. Řešíme tebe. OK, najednou už mě řešej, ačkoliv mě neřešili před chvilkou, protože já rozhodně hater jsem. Což mimochodem, kdyby nebyli debilové, tak nemají haters. Nejseš nám u prdele. Popravdě tady si moc nejsem jistý, jestli chtěli říct nejseš nebo jseš, protože popravdě jim jde docela hovno rozumět, ale jsem rád, že jim nejsem u prdele, jsou docela milí kluci evidentně. Nevím, proč tak čumíš, ok, už nejsou zase až tak milí, tak jsem hold boss. Popravdě zase tady si nejsem jistý, že to je to, co opravdu říkal, protože bude hovno rozumět. Co vlastně umíš? No, umím velký hovno, ale pořád je to tak 20x víc jak on. Zlomím ti nos. Haha, můj nos už je zlomený. Nemám rád negry ani análek. Vážně. Je to zajímavá kombinace věcí, co člověk nemá rád. No, dobře. Píchám tvoje ségry, mám velký banánek. Ok, moje neexistující sestra si to určitě užívá. I když jde kolem negr, hodili jsme na něj kedr. No, ok, takže když jde, tak jsme na něj hodili. Nemůže kombinovat takhle dva časy na jednou, sakra. Máme rádi kebab, taky pěkný holky. OK, to jde dohromady asi podobně jako análek a negři. Co se nebojí ukazovat lasturky? OK, tohle to bude Blue Waffle případ. Google to na vlastní nebezpečí. Jsme v Plzni a je zima. No, tak teďka aspoň víme, kam hodit tu atomovku. A já už měl být dávno doma. No, chlapče, ty jsi z toho domu nikdy neměl vylejzat. Skončil první a já jsem si říkal, tohle byla docela sračka. No ale potom jsem zjistil, že on nasadil laťku kvality docela vysoko. MC Gia. Tady mám dva otazníky, protože si nejsem jistý, jestli jsem to správně rozuměl. To je síla. OK, to zní aspoň jako rým. Jen to slyšíš, hovna pouštíš. Tečou z tebe sračky. OK, to můžu potvrdit. Chytil si jen dvě kopačky. OK. To dává smysl, hádám, v jiném vesmíru. Bobu na držku v rychlém sledu. Bohužel oni fakt neposkytli text, takže tohle je to, co já rozumím a mě to nějak nedává smysl, možná je to nějaký 14-letý slang nebo 12-letý, co já vím. Tvoje držka letí k ledu. Hohoho, to jsem rozuměl. Přichází další. Je tu Mac Svak. Já hádám, že chtěl to vyslovit jako svek, ale zapomněl, jak se to vyslovuje. Jmenuji se Číp. Tady zase hádám, znělo to jako číp, čít, nevím, divný prostě, možná to měl být čípek, co já vím. A budu na vás blít, já fakt nevím, co oni mají furt z vypouštění věcí z těla, hovna srát, OK, tenhle ten už si svak z toho dělá prdel, chcánky chcát, samozřejmě, jak jinak, že jo, jste mi všichni u prdele, což dává smysl, když na nás chce srát, že jo, jako ti dva, you a hele. No ty vole, jako mě může urážet, ale na you a hele, ať nehrabe. No chodem, já nikdy neměl rád, ale stejně jak je hodlám hájit. To je všechno, co vám chci říct. Ty vole, super. Jmenuji se Chip a nic víc. Jej, super. Nám přichází další. Já jsem rapper, a skvěle, že se nám představil. Dobrý stopper. Ok, zase nevím, jestli tohle je nějaký slang, nebo jestli si to slovo vymyslel, nebo jestli se mu tu záhadně rýmovalo. Snažím se jen vyblejt hopper. Já fakt nevím. Napište mi do komentářů, protože nevím. Z těch sraček je mi zle. Trvalo mu to asi půl hodinu, než to ze sebe vyblil, protože evidentně improvizoval, což
Ježiši, doufám, že nikdo z nich to neměl připravený, protože jestli jo, tak ta krize ještě větší. Kvičím to jako podsvinče? Ne, on řval jako debil, nekvičil jak podsvinče. A mimochodem, v jakém vesmíru se rýmuje podsvinče se zle? Seru na to zvysoka? No bylo by velice divný, kdyby se na něco nevysral, protože všichni jeho předchůdci zatím vyhazovali věci z prdele jak nic. Vykuřte si kokota. A mám pocit, že nebudu poslouchat 12-letý děti. A tomuhle poslednímu debilovi vůbec nešlo rozumět a začal. Vypadám jak teplej kraker. OK, tady si fakt nejsem jistý, co řekl, protože to je to, co jsem slyšel. Ne, já jsem jenom rapper. Aha, super, to bych jinak nepoznal, protože fakt bych to jinak nepoznal, nekecám. Chtěl bych rapovat jako velký machr. Ne, bez šance. Kurvy chlast a prachu upakl. Zase by mu někdo měl asi koupit rýmovací slovník. Půjdu ven s mojí rapovou skupinou. Doufám, že tohle už nikdy neudělaj. Chytím Nováka, Kitu a pochčiju. OK, to je fakt to, co jsem rozuměl. Nevím, co říkal. Jako repeři a všechny chytnem. Super. Zbijem a pak je zblijem. Samozřejmě nezapomenu se zeblít, což je to důležitý. No a potom se video krásně ustřihlo. Takže tohle to byl pravděpodobně ten nejlepší text, co jsem kdy slyšel. Tohle to by se lidi měli poušet, když chtějí spáchat sebevraždu, protože pokud tyhle debilové malí ještě nespáchali sebevraždu, tak nikdo by neměl spáchat sebevraždu. Nikoho život není tak zbytečný jako jejich. Ne, dělám si prdel, určitě čeká skvělá kariéra na český rapový scéně. Takže to je tak všechno, co jsem k tomuhle chtěl říct. Prosím, nechte mi komentář o tom songu nebo cokoliv, o čem jste si mysleli. Ty nejlepší, nejúžasnější, nejchytřejší komentáře nechám příště na konci videa. Jinak můžete mě sledovat na Facebooku, na Google Plus a ptát se mě na otázky na Ask.fm/ naprostej retard. Nemám momentálně asi 200 ještě ani nepřečtených otázek, takže docela nestíhám, sorry. Jinak tady je moje nejnovější video na mém komediálním kanálu, na mém herním kanálu a osobním kanálu. Zatím se mějte a čau.